Hezký den, před námi je pravidelný Opavský expres. Jsme rádi, že jste s námi. A co v něm? Projekt protipovodňová opatření města je hotový. Opavané se bavili na svatomartinských slavnostech a u památníku vyhořelé synagogy si připomněli 85 let od Křišťálové noci. V Opavě dokončili projekt protipovodňová opatření města. Varovný a výstražný systém umožňuje okamžité předávání informací o vývoji mimořádné události, a to buď plošně, nebo v zasažené oblasti. Opava zavedla další protipovodňová opatření, reagovala tak na nedávnou minulost, kdy se koryto řeky Opavy vylilo z břehu a voda ohrožovala zejména městské části. Nechala v nich proto nainstalovat informační systém pro občany. Což si můžeme představit něco jako by obecní rozhlas, kterým budou občané informováni v případě nebezpečí, nebo je možno jim i sdělit další informace, které jsou související s nějakým ohrožením a podobně. Jedná se o vlastně 166 hlásičů, reproduktorů plus asi 94 dalších hlásičů bezdrátových s příslušenstvím, včetně několika zdrojů elektrické energie centrály, kdyby náhodou došlo k výpadku energie. Součástí opatření byla také aktualizace protipovodňové mapy, která záchranářům, krizovému štábu a dalším složkám ukazuje, kde mohou očekávat nějaké ohrožení a případně i jak se proti němu bránit. Hlásiče stály necelé 4 miliony, 170% byly zaplaceny z dotace, 30%, o zbývajících 30% se podělili městské části, kterých se to dotýká. Například ve Vávrovicích je na 35 rádiových stanic, které jsou rozmístěny tak, aby v případě nebezpečí slyšeli varování všichni obyvatelé této městské části. Máme systém Vox, který vás vlastně informuje ohledně nějakých událostí. Může se to týkat třeba povodňového čidla, které nám vlastně hlásí první povodňový stupeň nebo druhý a informuje vlastně občany nebo konkrétní osoby, které se do toho systému varovného zapojí, jako jsou hasiči, městská policie a vedení obce. Systém využíváme jako v celé naší městské části i pro informování obyvatel jakékoliv informace. Můžu každý ten tlampač, bych řekl, zprovozní zvlášť, tak tady vlastně je napsáno, jak on se jmenuje a kde je umístěný. A tohle je celá mapa, to znamená Držkovice, Vávrovice a Palánec. Od katastrofální povodně v roce 1997, která nejvíce postihla území od obce Zátor až po Opavu, se podařilo realizovat mnohá opatření i povodí Odry. A to jak v povodí Opavice, tak v povodí řeky Opavy. Zejména s kapacitněním městské trati Opavy uvolnil se železniční most z Opavy na město Hlučín, zrušením zahrádkářské kolonie a modelací terénu s odstraněním nánosu s berem. Tím došlo k významnému zkapacitnění průtočného profilu. Komplexní ochrana však bude zajištěna až po dokončení vodního díla Nové Heřmínovy. Věnujeme se také i drobným vodním tokům, například zkapacitnění koryta Velké v Opavě Jaktaři, nebo jsme ochránili městskou část Opavy Malého Štice. Se stavbou vodního díla Nové Heřmínovy by se mělo začít za 4 roky a s napouštěním nádrže se počítá v roce 2032. Opava opět po roce ožila svatomartinskými slavnostmi. Svatý Martin sice nepřijel na bílém koni, ale za to do Opavy přivezl jak slunečné počasí, tak kvalitní a svěží mladé víno. Dolní náměstí v Opavě patřilo oslavám svatého Martina a svatomartinských vín. Jejich součástí byl tradiční průvod městem, který vyšel od obecního domu. Ochutnávka mladých vín a bohatý doprovodný program, který symbolicky v 11 hodin a 11 minut odstartovaly slavnostní fanfáry. Pravidelně každý rok máme průvod svatého Martina, svatý Martin nás vždy navštíví. Letos nám přinesl teda krásné sluníčko, krásné počasí, ale nepřinesl nám sníh. Přesto se sešlo na horním i dolním náměstí, hlavně tady na dolním, kde byl hlavní program, je plné. A my to vnímáme, protože ten svátek je krásný. Měli jsme tady i pana děkana, který nám řekl taky něco k těm tradicím i z toho křesťanského pohledu. Ke svatému Martinovi patří mezi ty první svědce, kteří byli prohlášeni za svaté, aniž by se stali mučedníky pro víru. On se dožil 80 let, ale byl prohlášen za svatého vlastně protože měl prostě úžasný život.
lidé ho milovali, byl oblíbený, takže v podstatě jakoby všichni chtěli Martina za svatého, protože ho znali, setkali se s jeho dobrotou, s jeho štědrostí, s jeho láskou chudým. Takže to je to, co si myslím, že i když byl voják, no takové zvláštní povolání na to, že se později stal biskupem dokonce, ale žil prostě krásný život. Děkujeme dnes za víno, plod révy a práce vinařů. Děkan také požehnal svatomartinskému vínu a po slavnostním přípitku začaly oslavy. Výborný, super, perfektní. Víno je mladé, ale dobré. To jsme tady po druhé. Počasí vyšlo, takže je to tady super. My se to užíváme náramně. Víno je výborné, mladé, chutné. A přijeli jsme až z Pardubic skoro. A užíváme si to. Už jsme tady po několikátý rok. Výborné. Přijedeme sem zase. A počasí přeje, je tady krásně. Báječný, krásný počasí, co tady si můžeme přát. Jsme tady na Vývopavě, i v loni jsme byli na akci a to pěkný. V rámci programu vystoupili šermíři a cymbalová muzika. Nechyběly různé hry, pohádka, dílničky, projížďky na povozech s koňmi nebo ohňová show. U památníku vyhořelé opavské synagogy se uskutečnil pietní akt k výročí takzvaného říšského pogromu, při kterém byla zničena i opavská synagoga. Zároveň šlo také o výraz podpory boje státu Izrael s nelítostnými vrahy palestinské teroristické organizace Hamas. Desítky lidí si v Opavě připomněli vypálení synagogy v roce 1938 při takzvané křišťálové noci. Stavbu dnes připomíná už jen památník. Pietní akce zároveň vyjádřila podporu Izraeli. Synagoga byla významným místem, byla to krásná specifická budova a vlastně ona ku podivu nebyla ani zničena druhou světovou válkou, ale právě nacisty, Němci, kteří tady byli v Opavě, a byla to vlastně taková předzvěst, co se tady v Opavě bude dít, co se bude dít ze Židy. Židy vlastně skončili v koncentračních táborech a nakonec se jich sem vrátilo vlastně jenom 50. Neměli bychom na to zapomínat, právě Izrael dnes připomíná problematiku Židů a to, jak se k ním historie chovala, neměli bychom to pro naši budoucnost, pro naši generaci dopustit, aby se podobné kroky děly. Jde o vlnu antisemitismu, která teďka vlastně se vzedmula v celé Evropě, ale v podstatě v celém světě, bohužel i v tom západním světě. Je potřeba, obzvláště dnes, kdy probíhají těžké boje, tam, kde tito lidé zažívali v minulosti obrovské trauma a nespravedlivost a spoustu jich zemřelo, tak je potřeba všem tady dát jasnou zprávu, že jsme s nimi. Křišťálová noc dostala název podle milionu střepů, které v ulicích zbyly z rozbitých výloh židovských obchodů. Ten termín Křišťálová noc je vlastně slovo, které vymysleli nacisté, takové poměrně posměšné, aby bagatelizovali následky, které se udály. Ve skutečnosti šlo výbuch násilí, který byl částečně řízen nacisty. Děly se tam vraždy, ponižování lidí, bití. Netrefné je i slovo noc, protože násilí trvalo několik dní, v některých městech i týden. Na následky tohoto násilí zemřelo několik stovek lidí a vypáleno bylo přes 1400 synagog. Například byla zničena modlitevna v Bruntále, bylo vypáleno všech 5 synagog v Ostravě. To se samozřejmě odehrálo až později, to nesouvisí tady s tímto pogromem, protože Ostrava Moravská nebyla součástí říše, ale protektorátu. Nicméně později ty synagogy byly také vypáleny. Symbolem vlastně té takzvané křišťálové noci u nás v kraji je právě vypálená synagoga v Opavě. Novorománskou stavbu v maurském slohu navrhl vídeňský architekt Jakob Gartner. Postavena byla v roce 1895 a 10. listopadu 1938 ji vypálili a srovnali se zemí místní němečtí obyvatelé. Byla to jedna z nejvýraznějších staveb svého druhu v tehdejším Československu. Opavský expres je u konce. Na další díl se můžete těšit už tuto sobotu. Hezké dny a na viděnou.